Ahoj, dneska tady pro vás mám další úlovek z našeho kytarového butiku. Tentokrát je to vzácná baskytara Music Man Stingray z kraje roku 1977. A dneska si spolu i zahrajeme. U zrodu tohoto nástroje nestál nikdo jiný než Leo Fender. Zabudoval do něj aktivní elektroniku, čímž v podstatě definoval moderní zvuk baskytary na dalších několik desetiletí. A myslím si, že vedle jeho modelu Precision a Jazz Bass je model Stingray dalším naprosto zásadním baskytarovým tvarem. Tahle původní verze disponuje jednoduchým dvoupásmovým ekvalizérem, jsou tady jenom basy a výšky. Kobylka nabízí dát struny pouze takhle skrz tělo a vidíte tady ta stará původní tlumítka. Nástroj zní velmi plně a dřevitě, což podtrhují tyto hlazené struny, které se na baskytary dřív dávaly. Tenhle exemplář je v originálním stavu, kromě toho, že má přepracovaný matník a celkově je prostě 100% funkční. Ten nástroj je bez dalších investic. No a takovouhle baskytaru a spoustu dalších samozřejmě můžete najít v našem butiku na kytary.cz.